Dobrý kolo. Dík. To je ta skládačka do města, ne? Se dá složit úplně všechno, že jo? Dobrý. Se musím sehnat toto, to se mi líbí. Kolik stojí? Jo. Pane Vojtěchu, nesudí to kolo. Tady se mu řadí nespí. Tak jo. Tak jo. Hele, co, na co se ptal? Kolik staví takhle? 8 tisíc? Asi 25. Jo, to ještě dražší. No. Ty, English UK. Čau. Čau. Teď to máš. Hele, akorát jsem zapomněl ti vzít tu brašničku. Jo, tak ti vzít zítra. Cože jsi to takhle slyštěl? No, protože to... Ty brdo, bys to viděl od těch scoutů, ty vole, jak je. Já jsem nevěděl, co bylo od tebe zaprasený a co bylo zaprasený od mě. No. Hele, ale to kolo má několik závod, který by to chtěli vyřešit. No. První věc je ten pedál, já jsem se, že ho rozeberu i čistím, že to bude dobrý. Jenže tam jsou dvě ložiska, na téhle straně a na téhle straně. Tady je vysypaný to ložisko, takže ten a je tam vytavený ten pedál z toho, jak to je plastový. Novej, no. Nějaký normální hliníkový ložisko. Další věc, nepodařilo se mi rozchodit tohle, tam je nějaký zalisovaný. A ty jsi brzy seřídil nakonec. No brzy jsem seřídil, no. A to se jenom tady vyšroubovat. Ne, čelistí. Jo, tak to jsme mohli vyšroubovat tady všechno. To je z Londýna, jo, dovezený? Ne, to je z Brna koupený. Jo. Ale dělali to v tom UK, viď? Jo. No. Tam na tom jezdí hodně v Londýně. Mm-hmm. To složí borec do metra, vyndá to z metru. Záhne za to, rozpadne se mu to přesně, sedadlo vytáhne. Přesně jak říkáš. Akorát to jako co ještě jsem, do čeho jsem radši nešahal. Jako jsem tomu nerozuměl. Je ta přihazovačka, co tam je na tenhle ten, se mi zdá, že nějak vůbec jako nepřihazuje. Protože mi tady koupí drátku. Tak se mějte hezky. Ahoj. Tak hodně kiláků je teď. Dobrý taky. Naschle.